Takže já to zkusím, jo? Nechoď zatím, jo? Pomalu, pomalu. No pojď. Pojď sem, tak. Tak, další den a rozhodli jsme se vlastně, když jsme šli na sedlo Pinchot, což je 12. stop, že uděláme ze Sierry odbočku, protože ta situace už tu začíná být dost dramatická. Možná by bylo teďko lepší, kdybych ukázal nějaký potok, který je rozvodněný, ale vlastně vždycky musíme vyjít třeba 500 metrů nebo i 300 až 500 metrů výškově a tam najít někde nějaký zbytky vlastně sněhového mostu. A co jsme třeba i včera vlastně se vraceli, tak tam třeba most byl a dneska už není, prostě spadnul. I v noci je teplo, třeba prostě 5 stupňů, takže to ptá je neustále. Takže dneska ráno vlastně bylo vody víc v těch potocích, než včera kolem 4. hodiny. Mm. Takže jsme se rozhodli, že vlastně tady takhle vlastně, ne tudy, ale doleva je sedlo Sawmill. A přejdeme přes to sedlo, je to 15 mil do města. A vlastně pak promyslíme, co budeme dělat dál, respektive teď, co jsme se bavili, tak asi to vezmeme do Kennedy Meadows North, vlastně, kde bychom normálně odezdávali Bear Canister a tam bychom pokračovali, protože tam už jsou hory jenom třeba 9 tisíc. S tím, že my jsme teď vlastně v 11 tisíc. Pardon, 10 tisíc. A pak se sem vrátíme asi na konci srpna. Nechtěli jsme vynechávat, ale vlastně ta voda je dost špatná a co jsme si dělali na report, tak třeba Bear Creek, jakože tam lidi píšou, že to vlastně nejde přelíst, no. Takže, viď? Mm. No. Jinak jsme včera si utopili foťák a taky Samsung 5, jakože má být vodozdornej, tak jsem u něho v kapse. A to tak, jak mě to odplouchlo, tak nějak jako to nefunguje, no, tak dostala se mi tam voda za tím krytem, takže asi jako zavolám do Samsungu amerického tady a zeptám se jich, jako, co na to říkají, že tohle to fakt jako špatný. Takže budeme si muset koupit nový foťák, no. Ale on třeba ještě jako vyschne, tak uvidíme, viď? Ale hlavně jsem se utopila já málem včera. No. Tak blížíme se do sedla Sawmill po málo používaném trailu. Ale už 60, 30 metrů, ještě stopady nahoru, něco takového. To doklepám. Za chvíličku půjdeme dolů. Takže zvedají, co nás čeká teda. Pěkně paty. Utíkáme ze Sierry! Hurá! No, bylo to tam teda drsný teda, no. Ještě teda nejsme, ještě nejsme dole. Ještě nějakých 12 metrů tady, ale... Tyjo, buď to tam být. Škoda, no, to je prostě ty lidi, kteří začali v tom dubnu, tak ještě měli šanci chodit přes ty řeky, přes mosty, ale když jsme dneska viděli, že včera byl most velký a dneska už nebyl, tak to jo, chudáci ty, kteří jdou ještě třeba dva dny za náma, no. Oni jako žádný lidi za náma nejdou, protože jsme tam prostě za tři dny potkali dohromady asi 12 lidí, včetně nás. No a s tím, že těch
6 dalších byli lidi, kteří známe, kteří jsou podobní magoři. Respektive no, jsou větší, to protože... No, prostě zkoušeli a ne, nemá cenu nikdy. I když někdy moc chcete, tak prostě... To nevíde, no. Ale tamhle, tam Leničko, tam je pěkná ta hnědá skála, jak se druhý. To je jako ve Šlehajce. Jdem. Vstupujeme 2900 metrů. Pěkný jezero, co? Mm. A víte, co nejlepší, že jste u takového krásného jezera. Že jste si nahoře v sedle v 3500 nechali starý Ben, takže já musím jít naspátek. Takže si užiju zase další 3-4 hodiny. Skvělý. Až z druhé strany. Jež, to jsem si zase zavařil. Takže dneska dvakrát musím vyjít nahoru. Tak už jsem 300 stop. Tam metru, už taky blbnu. Už to 300 padá asi. Tak, znovu pohled. Ale s mrakama. Už jenom 200 padá. A hodinu později. Znovu jsem jdu na zpátek. Snad to ten starý Ben bude. Protože jinak na to budu vzpomínat obzvlášť. No tak to je hodně slušný, protože tady ten starý Ben není. Hledal jsem ho tady teď 5 minut. Ach jo. Takže běžím na zpátek. To je teda akce tohle, to je. Foťák asi odešel. Mobil nesplnil to, co měl splnit. Starý Ben se ztratil. Jo, to je dobrá asi 4 hodinovka. Perfektní. Takže běžím na zpátek. Tam není Lenička. Tak dlouho sama. Myslím si, že na zpátek bych to mohl mít 20 minut. Nahoru jsem byl za hodinu. Sjeli a takhle nějak vlastně vypadá Sierra, když není pod sněhem. No, takže
No. No, jako pro dlouhodobý úspěch. Ale my se sem vrátíme v průběhu léta. Teď jak jsem vlastně lez nahoru, tak už jenom vlastně to, že my jsme dolů šli asi hodinu a půl, tak během té doby, než jsem se vyšplal nahoru, tak už někde zmizely ze sněhu naše stopy, objevily se někde kameny, které tam nebyly, takže prostě jenom jako během těch dvou hodin vlastně ta voda, nebo dvou a půl, voda, sníh, odtáhl třeba o 10 cm, nebo 5 až 10 cm, to je úplně neuvěřitelné. Teď je jako dost velký vedro, myslím si, že bude tak 27-28, víš, ve stínu. To možná určitě, no. Takže prostě ten sníh strašně taje. Teda myslím si, že jsme udělali dobře, že jsme se rozhodli, že tuhle tu část si necháme na později, protože vlastně ty sněžné mosty, které byly klíčové, aby se vlastně vůbec dali ty řeky přejít, tak ty prostě padá jeden za druhým teďka, no. Na sopečný půdě. Ono tady vlastně na východ od Sierry jsou lávová pole. A jak se stupujeme, tak právě se stupujeme přes jedno z ní. Tohle všechno ještě musíme slíst dneska dolů. To bude teda dlouhý den. Pak budeme stopovat na dálnici, kde to je zakázaný. Ale když nás stopnou policajti, tak jim řekneme, že teda jako co jsme měli asi dělat. No. Že pokutu samozřejmě zaplatíme, ale nejlíp, když nás vezmou rovnou do města. Tak se snad dostaneme do stínu hory. Tak to bude teda hodně zajímavý. Tamhle lezeme, vidíš to? To musím slíst. Právě jsme na vrcholu světa. To je až neuvěřitelný. Jak je možný vidět vlastně v Americe daleko. Vlastně jsme v Sierře. Pod náma je dálnice. Tamhle je vlastně Independence. To je úplně hrozný, jak jsme vlastně za ty 4 dny ušli málo těma horama. To je úžasný. To je pěkná kombinace, jak máš hled zasněžený poušť, sopky. A nad Sierrou se stahují mračná. Dopoledne sníh, odpoledne hadi. Jo, hadi. Teď jsme vlastně v poušti takový zase. To byla nějaká to. A už jsme viděli hada jednoho, ale takovýho jenom pruhovanýho, rychlýho. Ten je hodnej. A teď teda sestupujeme, ty mračna už jsou, které už se stahujou. A myslím, že to bude takový ten klasický scénář, jak jsou je sníh, velký vedro, takže prostě ve vzduchu je hodně páry, pak se ochladí, jak je v podvečer a je to tady. No. Nejhorší je, že tam jsou vlastně naši kamarádi, který se vlastně včera, když jsme se rozhodovali, jestli budeme pokračovat nebo ne, tak oni se rozhodli, že budou. No a doufáme, že nejhorší je, že oni nejspíš budou kempovat pod dalším pasem. Tak doufám, že to mají dobrý flek, a nebo aspoň, že ta žáď bouška prostě není. No. Ale mám takový pocit, že ty mraky se takhle udělaly během hodiny a půl. Pořád je ještě velký vedro, takže v noci, když se ochladí, tak to může klidně sněžit z těch mraků. A můj mobil je zpět. Vožil. Samsung vožil. Vožil. No. Takže mobil jsme nechali vyschnout. To čekáme ještě na kameru, na foťák. Jestli se taky probere. Tady máme Sierru a
Asi západy slunce vypadá nejlíp, když jste mimo tu Sierru. Ale to je úplně nádherný. Jsme bez vody. Takže půjdeme stopovat na dálnici. A poprosíme o svezení do dalšího města. Takže zase jsme jedno z nejoblížších míst na trailu. Tady, hele, tohle to je dobrý. Ne. Jo. Takže jsme na to se si dáme. Já, to má tady nakupuj, to té. Ne, zítra třeba, ale teď jdem na juicy, jako. Kolik to tady mají cenově? Dobrý, to je 1,59. Jsme si nakoupili. 4:11. Ještě máme vyřešení spaní. Pivo. Tady máme síra a juice.